Dobrý den, přátelé! Začíná nám nový měsíc, druhý prázdninový, protože dnes je 1. srpna. A 1. srpna má svátek Oscar. Budeme-li toto jméno charakterizovat, tak Oscar je zajisté atraktivním jménem, které má v češtině nádech extravagance. Pozoruhodný je také výklad jména. Muž jménem Oscar má dle výkladu svého jména doslova kopí v rukou božích nebo je kopím v rukou božích Mužské křestní jméno Oskar pochází zřejmě z islandštiny vykládá se ze staroislandského jména Asgeir překládá se tedy jako boží kopí nebo oštěp boha První část jména As má význam Bůh druhá část jména Geir má význam kopí Některé teorie výkladu hledají původy jména v němčině Jméno by pak bylo odvozeno ze starogermánského jména Ansgar, jehož význam by opět byl boží kopí Ansbůh a Ger kopí. Stejný význam by jméno mělo i v případě, že by pocházelo z Indie, někdy je totiž vykládáno prostřednictvím staroindického Osgar, tedy Ozbůh a Gar kopí. Poněkud zvláštní, že? Pro doplnění jméno Oscar nemá ženskou podobu. A za zmínku stojí, že Oscar je také označením pro sošku rytíře s mečem stojícího na cívce filmového pásu. Ta je symbolem americké ceny Akademie za zásluhy, která již od roku 1929 je každoročně udělována za nejlepší počiny v oblasti kinematografie. Jedná se o nejprestižnější ocenění ve filmovém průmyslu. A důvod, proč se Sočce říká Oskar, nikdo přesně nedokáže objasnit. Spolu s Oskarem mají dnes svátek ještě Ludomír a Ludomíra, Médea a Penelopa. Všem tedy vše nejlepší ke jmeninám. A pozor, dnes začíná světový den kojení. A teď se ještě podívejme do historie, ale jen krátce. V roce 1348 zemřela Blanka Zvaloa, pevní manželka Karla IV., bylo jí pouhých 32 let. V roce 1832 začala pravidelná doprava koně z Přežní železnice na trase České Budějovice-Linec. A roku 1936 byl uveden do provozu první československý fototelegraf. A v roce 2005, byla vyhlášena chráněná krajina oblast Český les. Ještě se na skok vrátím ke dvěma narozením. V roce 1848 se narodil dirigent a skladatel František Kmoch. A v roce 1879 naopak zemřel Václav Babinský, loupežník, onen známý, jak se zpívá, Lotermexický. Mexický. A v roce 1943 Zahynula ve svých 22 letech Lidia Vladimirovna Litviaková, což byla sovětská stíhací pilotka v době druhé světové války. Bránila svou vlast 10 měsíců v bitvách na Volze a na Donu. Stala se nejúspěšnějším a dodnes nepřekonaným ženským leteckým Se Sestřela nejméně 12 nepřátelských letadel. Nazývali ji Bílou Lilí od Stalingradu. Přesné okolnosti její smrti nejsou dodnes známy. Na závěr úvodu ještě řeknu, že pro dnešní den jsem nenalezl žádnou pronostiku, tak přidám už jen to, že v roce 1957 bylo 1. srpna nejchladněji a to pouhých 10,1 Celsia. naproti tomu nejtepleji bylo v roce 1994. To v Klementinu naměřili celých 630 stupňů. Co jsem úvodem chtěl říci, jsem řekl, a v šesté minutě po šesté může monitor vyrazit do mediálních vod. První místo, kam se dnes podíváme, je Palestína. Tam jsme už hodně dlouho nebyli. Gatestone Institute a Kalet Abu Toamech. Palestinci, demolice domů a zábory půdy, o nich se nemluví. Zatímco mezinárodní společenství a média každý den neustále odsuzují Izrael za různé křivdy, včetně demolic domů postavených bez řádného povolení, nezdá se, že by někoho zajímalo pokračující porušování lidských práv palestinců ze strany palestinského islamistického hnutí Hamas. Organizace Spojených národů a mnoho zahraničních novinářů jsou tak posedlí Izraelem, že nevěnovali žádnou pozornost nejnovějšímu zločinu spáchanému Hamásem na obyvatelích beduínské vesnice Um al-Nasr ležící na severu pásma Gazy. Vesnice byla založena téměř před 80 lety, dlouho před založením Hamásu v roce 1988. 9. června provedli stovky ozbrojenců Hamásu ve vesnici Razii. V rámci snahy teroristického hnutí Hamás vystěhovat z této oblasti obyvatele, tam jeho ozbrojenci zdemolovali několik domů. Hamás tvrdí, že vesnice byla postavena nelegálně a na státem vlastněných pozemcích. Útok na vesnici, první svého druhu od násilného ovládnutí pásma Gazy Hamásem v roce 2007, vyvolal střety mezi obyvateli a policisty. Obyvatelé házeli na ozbrojence Hamásu kameny, ti reagovali na protestující vesničany ostrou střelbou. Při střetech bylo zraněno nejméně 25 vesničanů, 8 z nich bylo postřeleno. Zdroje z pásma Gazy uvedly, že byl zraněn nejméně jeden příslušník Hamásu. Po násilných střetech bezpečnostní síly Hamásu zatkli 85 vesničanů. K razí ve vesnici došlo poté, co pozemkový úřad pásma Gazy ovládaný Hamásem rozhodl, že obyvatele musí být vystěhováni, protože si postavili své domy na státem vlastněných pozemcích. Šéf pozemkového úřadu Emad Albás obvinil vesničany z nezákonného zabrání sporných pozemků. Zdroje z pás magazy uvedly, že Hamás plánuje demolici dalších 28 vesnic pod záminkou, že byly postaveny ilegálně na veřejných pozemcích. Ayah Abu Tharilech, obyvatel vesnice Um al Nasr, řekl, že desítkám ozbrojenců Hamásu v uniformách i v civilu, kteří provedli razy ve vesnici, se podařilo jeden dům zbourat ještě předtím, než propukly násilné střety. Obvinil příslušníky Hamásu z použití nadměrné síly a útoků na několik domů bez soudního příkazu a ze zastrašování obyvatel, včetně žen a postižených dětí. Bezpečnostní síly Hamásu zabránili sanitkám věd do vesnice, sdělil Abu Tajrvech. Přestože sebou bezpečnostní síly Hamásu měly sanitku, její posádka odmítla poskytovat zraněným lékařské ošetření. Proto jsme museli zraněné odvést do nemocnice ve svých autech. Palestinská nezávislá komise pro lidská práva uvedla, že s velkým znepokojením sleduje události, které se odehrály ve vesnici Um al-Nasr a které vedly ke zranění řady občanů a poškození několika domů. Skupina ochránců lidských práv odhalila, že raz je ve vesnici se zúčastnili členové vojenského křídla Hamásu, Brigád, Is a Dína al kasáma Podle Komise, nezávislé komise pro lidská práva, vtehli bezpečnostní síly Hamásu do několika domů ve vesnici a zatkli 40 civilistů. Vyšetřování vedené skupinou ochránců lidských práv dospělo k závěru, že bezpečnostní síly Hamásu během konfrontací s vesničany použili nepřiměřenou sílu. Skupina také zdůraznila, že není přijatelné, aby se na takových razích podíleli příslušníci Hamásu v civilu. Palestinská nezávislá komise pro lidská práva vyzvala k okamžitému propuštění všech zadržených a zahájení vyšetřování chování bezpečnostních sil Hamásu. Vyzvala také k tomu, aby byli povoláni k odpovědnosti bojovníci Hamásu, kteří po občanech stříleli a kteří vydali rozkazy k řešení tohoto incidentu násilným způsobem. Zatímco mezinárodní společenství k tomuto nejnovějšímu útoku Hamásu na jeho vlastní lidi mlčí, mnoho palestinců toto teroristické hnutí za tento čin odsoudilo. Hussein Hamael, vysoký představitel vládní frakce Fatah, palestinské samozprávy, odsoudil razí ve vesnici jako zločin, obvinil vůdce Hamásu, že se snaží získat pozemky v pásmu gazy a rozdělit je mezi sebe a své věrné. Jamael řekl, akce Hamásu zhoršují humanitární a sociální krizi v pásmu Gazy. Palestinský novinář Hiz Hamsakalach poukázal na to, že násilí a útlak páchané na beduínských vesničanech je jen důsledkem toho, co se stalo před 16 lety, když Hamás provedl puč proti palestinské samozprávě a zmocnil se kontroly nad pásmem Gazy. Sakách měl na mysli násilné střety, které propukly v pásmu Gazi v roce 2007, během nichž bojovníci Hamásu popravovali své rivaly z Fatahu, vyhazovali jejich domy do povětří a vláčili po ulicích tělo vysoce postaveného člena Fatahu. Zhazovali také ozbrojence Fatáhu ze střech vysokých budov. Sakalach také pochválil uživatele sociálních sítí za objasnění zločinu Hamásu proti obyvatelům vesnice Um al-Nasr a poznamenal: Nejvíce mě naštvalo a popudilo to, že oficiální mluvčí Hamásu nevydali žádná prohlášení. Nejmenovaný obyvatel vesnice Um al-Nasr doslova řekl: To, co se stalo, je barbarský a brutální útok Hamásu na chudé lidi v pásmu Gazy kteří trpělivě snášejí zabíjení, chudobu a hlad, což je vše v důsledkem politiky Hamásu. Lidé z pásma Gazy platí za politiku a činy Hamásu vlastní krví. Egyptský spisovatel Ali Rayab poukázal na pokrytectví Hamásu ohledně beduínských komunit v Izraeli a v pásmu Gazy. Ali Rayab řekl, že zatímco se Hamas snaží prezentovat jako ochránce beduínských občanů Izraele, tak beduínům žijících pod jejich kontrolou v pásmu Gazy demoluje jejich domovy a konfiskuje jim jejich půdu. Pokračující snahy Hamásu srovnat se zemí celé vesnice v pásmu Gazy vidí mnoho palestinců jako snahu této teroristické skupiny zesílit svoji kontrolu nad podbřežní enklávou, kde žijí asi 2 miliony palestinců. Mnoho palestinců to také považuje za součást rozsáhlé korupce v Hamásu, jehož vůdci chtějí zabrat pozemky pro svou osobní potřebu. Hamá se snaží ovládnout všechny veřejné pozemky v pásmu Gazy, řekl Mahmud al-Cak, generální tajemník Národní pracovní komise v pásmu Gazy. Hamas chce pozemky, aby mohl realizovat své vlastní projekty. Tyto pozemky by však měly být použity na výstavbu nemocnic pro palestince. Praktiky Hamasu zaměřené proti palestincům nejsou pro mnoho palestinců překvapením, zejména ne pro ty, kteří žijí pod jeho represivním režimem v pásmu gazy od roku 2007. Mnoho palestinců však stále překvapuje pokračující mlčení mezinárodního společenství, lidskoprávních združení OSN a mnoha významných médií k zločinům Hamásu. Kdyby nájezd na beduínskou vesnici v pásmu Gazy provedl Izrael, viděli bychom, jak desítky zahraničních novinářů a zástupců Organizace spojených národů spěchají na místo, aby informovali o izraelských zločinech a etnických čistkách. Obyvatelé této vesnice mají smůlu, jsou to palestinci, kteří byli napadeni palestinskou vládou a palestinskými bezpečnostními silami. Mezinárodní média, jejich zástupci často informují o demolici nelegálních domů Izraelem, pravděpodobně nebudou informovat o tíživé situaci vesničanů ve vesnici Um al Nasser, protože to není protiizraelský příběh. Na útoku na tuto vesnici v pásmu Gazy se nepodílel žádný žid. Zahraniční novináři a lidskoprávní organizace ignorováním podobných represivních praktik Hamásu páchají na palestincích žijících v pásmu Gazy obrovskou nespravedlnost. Zavíráním očí přes zvěrství Hamásu novináři a lidskoprávní organizace opět používají nebezpečný dvojí metr. Jejich posedlost Izraelem umožňuje Hamásu pokračovat v páchání násilných zločinů proti palestincům, aniž by se mu dostalo negativního mediálního pokrytí. Natož, aby byl pohnán k odpovědnosti za drancování a devastaci palestinských komunit. A ještě jednou Gaystone Institute, ale tentokrát je Giulio Meotti. V Evropě je demokracie v područí demografie. Dochází k výměně civilizace, ale média se tomu vůbec nevěnují. Nová kniha Alana Schuerta Sedm kroků do pekla je obžalobou evropských elit. Alan Schuert, bývalý druhý nejvyšší důstojník mocné francouzské spravodajské služby DGSE, v knize vzpomíná. Každý rok jsem byl zván, abych přednášel o problémech arabského světa v Molenbeku na předměstí Bruselu. Jednoho dne se Filip Moro, starosta městské části a šéf socialistické strany, postavil se svými dvěma impozantními vousatými bodyguardy v dželabách před publikum a řekl lidem, že nejsem způsobilý přednášet o arabském světě, protože pocházím ze země, která mučila muslimy v Alžíru. Jeho zdůvodnění je výrazně ve vleku myšlení evropské levice, která na konci 80. let 20. století podlehla vábení militantního salafismu. A vedení Molenbeku je v tomto smyslu příkladné. Otevření a fungování mešit, islámských soukromých škol, kulturních a sportovních klubů, štědře dotovaných Saudskou Arábií, povoluje snadno. A bez jakékoliv kontroly. 25 z 89 poslanců Bruselského regionálního parlamentu není evropského původu. Alenšue pokračuje. Obvinují politické vůdce z toho, že zavírají oči před zestupem radikálního islámu a že ho záměrně ignorují kvůli svým voličům a politické korektnosti. Obvinuje z toho, že dovolili, aby v několika místních čtvrtích bujel poléta džihadistický radikalismus až do té míry, že mi úředník místní zprávy socialista řekl: My samozřejmě víme, jak se věci v Molenbeku mají, ale co chcete? Je to voličstvo, které nelze opomíjet. A nyní je na řadě Francie. Jsou hlasy muslimů rozhodující. Zeptal se alžírský spisovatel Kamen Daoud ve francouzském týdenníku Le Znovu zvolení Emmanuela Macrona se očekávalo, ale skutečným šokem posledních francouzských prezidentských voleb byl bouřlivý vzestup radikální levice. Kandidát levicové pro imigrační strany nepodajná Francie Jean-Luc Melecho zaznamenal oproti roku 2017 dramatický vzestup. Celkově získal 22,2% hlasů a umístil se jen 1% bod za Marine Le Pen. A co je pozoruhodné, získal 69% muslimských hlasů. Francouzský filozof Alain Finkerkraut v rozhovoru pro francouzskou televizi Europe 2 řekl, Melanchol sází na velkou výměnu, aby získal větší moc. Finkelkraut zmínil velkou výměnu také v lednu, kdy řekl, že nahrazování evropského lidu Afričany, Aziaty a lidmi ze středního výchovu je zcela očividné. Skutečně se jedná o fragmentaci země a ano, toto riziko existuje a v každém případě si myslím, že demografická změna Evropy je mimořádně nápadná. Původní obyvatelstvo se v určitých okrescích a regionech stává menšinou. Centrem politického projektu byla francouzská předměstí a velká města s vysokým počtem imigrantů, v nichž ve volbách získal 60% hlasů. Co nám tato čísla říkají? Mnozí politici naskočili do rozjetého vlaku politického islámu, a iluze společenské solidarity jim přinesla kýžené výsledky. Mélenchon také účastnil se pochodů proti islamofobii a přirovnal muslimy v roce 2022 k židům v roce 1942. Předpověděl kreolizaci Francie. Do roku 2050 budou 50 francouzské populace tvořit smíšené rodiny. Melancho otevřeně prohlašuje, jsem jediný, kdo muslimy brání. Podle deníku Le Figaro byl oslavován v dělnických čtvrtích zejména díky muslimských voličům. Ačkoliv požadavky politického islámu podporovali i ostatní kandidáti, tak existuje kategorie, ve které je Jean-Luc Mélenchon velmi silný, kde je nejsilnější. Varoval Bristain z agentury Ipsos. Mezi francouzskými muslimy má podporu 45 až 49 Stručně řečeno, vidíme zde novou politickou dynamiku demokracie v područí demografie. Zdá se, že společným tématem mezi voliči těchto kandidátů a zastánci islámu je averze vůči západním společnostem a pomocí progresivního jazyka a symbolu Volk. Je chtějí vytěsnit. Tito lidé chtějí prosadit inkluzivnější a kosmopolitější společnost, která by ovšem byla asketická, zakazující a fundamentalistická. Když například město Grenoble nedávno schválilo nošení burkin na svých veřejných koupalištích, tak tuto změnu starosta města zdůvodnil tak, že se jedná o formu sociálního začlenění. Céline Pina v denníku Le Figaro napsala, starosta Grenoblu přejímá argumenty a retorické vzorce muslimského bratrstva, mluví o svobodě vnucovat lidem sexismus. Tato retorika wokismu předstírá, že je inkluzivní, ale pečlivě vylučuje celé skupiny lidí na jasně rasistickém základě barvy pleti, tedy bílé, nebo etnicity, to je z židé. Vokismus plný progresivních a rasistických řečí předstírá, že není rasistický, ale zatím je protchnut syrovou rasistickou ideologií diverzity, která propaguje nahrazování původního obyvatelstva imigranty. Podporuje také politickou korektnost, smrtící virus, který paralizuje životně důležité reflexy západu. Vokismus je ideální živnou půdou pro rozkvět politického islámu v Evropě. France Strategie, nezávislá instituce odpovědná předsedovi vlády, zveřejnila v říjnu 2021 šokující studii, která ukázala, že ve Francii je 25 měst, kde se podíl mimo evropských mladých lidí pohybuje mezi 70 až 79%. Z těchto 25 měst leží čtyři města v departmentu Seine-Saint-Denis. Existuje pozoruhodná korelace mezi počtem hlasů pro Mélenchona a podílem imigrantů neevropského původu v pařížském regionu, napsal analytik Sylvain Cateran. V Montpellier je více praktikujících muslimů než praktikujících křesťanů. A zatímco kostely nebývají plné, tak mešity praskají ve švech, uvedl francouzský regionální deník Midi Lieber. tam našel obrovský rezervoár hlasů, například v Kretil, symbolickém městě imigrace v údolí řeky Márny, získal Melenchon 40% hlasů. Ervan Sennek, autor knihy Naši vyvolení a islám, podrobně popsal, jak mnoho francouzských lídrů umožnilo islamismu v těchto městech vzkvétat. Od Denánu až po Perpignan má značný počet volených představitelů dvojznačné vztahy se svými muslimskými voliči. Výměnou za se jim starají obydlení, zaměstnání a modlitebny. Islamističtí aktivisté se zase mezi sebou předhánějí v tom, jak podpořit ty své politiky. Bernard Ružie, autor knihy Území dobyta islamismem, před dvěma lety varoval, že kandidáti těchto islamistických struktur se v příštích volbách objeví mezi kandidáty Melenšonovy strany. V Trape, které je symbolem islamizace provinčních měst, získal Melenšon 61 hlasů. 70 všech obyvatel zde tvoří muslimové. A žijí zde lidé 40 až 50 různých národností. Místní čtvrtě začínají vypadat jako některé libanonské lokality, mikrosvěty uzavřené ve své výlučně náboženské realitě a civilizaci. Etnická fragmentace podobná Balkánu již není daleko. V městech Rube, které je již ze 40 muslimské, získal Melenchop 50 hlasů. V Alsaských milhůzách, které si Macron vybral k zahájení projektu na potlačení politického islámu, získal Melenchon 630 hlasů. V Nym, kde Melenchon bez námahy zvítězil, neevropská imigrace letí nahoru, a podle deníku Le tam mezi lety 1990 až 2017, vzrostl podíl obyvatel narozených mimo Evropu ze 7,3 na 16,3%. Ve druhém kole prezidentských voleb většina Melenchonových voličů volila Macrona. Během ramadánu dokonce pařížská velká mešita zorganizovala pro Macronovo znovu zvolení slavnostní muslimskou večeři Iftar. Zúčastnil se jí i bývalý Macronův minister vnitra a předseda jeho strany Christophe Kastané a hlasy pro Macrona byly zaručené. Ve městě Trapé dalo Macronovi hlas 74% voličů, to je 20% nad celostátním průměrem. V Rubé to bylo 70%, v Grejni 70%, v La Courne v 7, 70%, v Bond 74%, v Kolombe 80%, Lelila 83,5%, v Bobině 75,5%. To jsou typická města departementu Saint-Saint-Denis. V severních čtvrtích Marseille, které v prvním kole z velké části hlasovali pro Melenchona, Macron snadno zvítězil. Tyto čtvrti jsou domovem velké islámské komunity, která tvoří více než čtvrtinu města. Severní čtvrti Marseille, napsal deník Le Figaro, mají maloměstský charakter, kde je komunitarismus každodenní realitou. Stejnou dynamiku lze pozorovat také v Německu. Výzkum agentury Medien Dienst Integration zaznamenal, že 83 poslanců v nově zvoleném německém Bundestagu, 11,3% z celkového počtu, má zahraniční původ. Procento německých poslanců zahraničního původu se po celostátních volbách zvýšilo již po třetí za sebou. V roce 2013 jich bylo 5,9%, v roce 2017 již to bylo 8%. 18 nových poslanců nově zvoleného německého Bundestagu je tureckého původu a 24 poslanců má balkánské kořeny. Počet sociálně demokratických poslanců vítězů zářijových voleb v roce 2021, kteří mají imigrantský původ, se po těchto jedněch volbách zvýšil z 10 na 17 Toto stále rostoucí procento tureckých, bosenských, kosovských, iránských a iráckých politiků bude stále více ovlivňovat rozhodnutí první evropské mocnosti v otázkách imigrace a multikulturalismu. Levicová strana Die Linke má největší procento poslanců s imigrantským původem 28,2% a co nás čeká zítra? Herbert Bricker, vedoucí výzkumu migrantů ve Spolkovém institutu pro výzkum zaměstnanosti německému listu Die Welt řekl, v současnosti má čtvrtina lidí v Německu imigrantských původ. Za 20 let to bude minimálně 35% a jejich podíl může dosáhnout i 40%. To, co dnes vidíme ve velkých městech, bude normální v celé zemi. A v městech, jako je například Frankfurt, bude žít 65 až 70% obyvatel imigrantského původu. Výsledek prezidentských voleb ukazuje, že Melenchonova strategie zaměřená na muslimskou komunitu se mu vyplatila, poznamenala antropoložka Florence bergero blackler Ale jaké to bude mít důsledky v budoucnosti? Masívní počet hlasů pro Melenchona je důkazem toho, že strategie viktimizace komunity, která začala v 90. letech, docílila toho, Čeho se mělo docílit během jediné nebo dvou generací. Melenshaw obdržel velkou část muslimských hlasů, což z jeho strany samozřejmě nedělá stranu muslimskou nebo islamistickou, ale pouze stranu kukaččí. Stejně jako kukačka klade svá vejce do hnízda ptáka jiného druhu, kukaččí strana pěstuje a chrání myšlenky, které nejsou její vlastní muslimské braterstvo má strategii, kterou vyjádřilo ve svých plánech z osmdesátých let – vytvořit alianci s podajnými stranami za účelem propagace svých záměrů. Jaká bude Francie za pět let, až se demografie načisto obrátí z hůru nohama? Dojde ke scénáři jako v románu Podvolení od Michaela Holmbeka? v kterém je francouzský prezident umírněným členem muslimského bratrstva? Nebo se ujmou vedení politici s podobnou politikou díky svému paktu s muslimskými komunitami? Dnes, přemítá filozof Allen Finkelkraut, je v departementu Seine Saint-Denis 145 mešit v porovnání se 117 kostely. Ty první praskají ve švech, ty druhé zívají prázdnotou. Budoucnost je již tady. Nyní se podíváme do Lotyšska a k ruce si vezmeme Sputnik. V Lotyšsku přiznali, že obnovili nákup ruského plynu. Podnik Latvias Gas znovu kupuje ruský plyn, ale tentokrát už nikoli od Gazpromu, ale od jiného dodavatele a platí za něj v eurech, oznámil šéf společnosti Aigar Skalvitis ve vysílání televizní stanice Latvias Televizia. Latvias Gas kupuje nyní ruský plyn, ale nikoli od Gazpromu, protože se nemůžeme s Gazpromem vyrovnat. Máme jiného dodavatele. Kdo to je? Komerční informace, o níž na veřejnosti nehovoříme, řekl. Kalvitis také ujistil, že společnost platí dodavateli za plyn eura nikoli rubly. Lotyšský parlament schválil v červenci novelu zákona o energetice, která zakazuje nákup ruského plynu a minister zahraničí Edgar Srinkevič prohlásil, že jeho země se hodlá obejít bez tohoto kanálu dodávek energetických nosičů. V květnu Komise pro trhy práce a kapitálu Lotyšska odmítla poskytnout společnosti Latvia Zgas zvláštní povolení k placení ruského plynu v rublech. Vedení Latvia Zgas dříve oznámilo, že procedura platby za plyn v ruských rublech nenarušuje formálně sankční režim a je tedy možná. Později však byla tato zpráva z webu společnosti vymazána. Po zahájení ruské speciální operace na Ukrajině zesíl západ sankční nátlak na Moskvu. Mnohé země oznámili zablokování ruských aktiv. V Evropě zaznívaly stále hlasitěji výzvy ke snižování závislosti na ruských energetických zdrojích. V těchto podmínkách přijímá Rusko od 1. dubna platby za plyn jen v rublech. Dovozce si musí otevřít v Gazprombance zvláštní konto, na které bude převádět prostředky v cizí měně označené ve smlouvě, banka prodá tuto měnu na moskevské burze a převede rubly na konto zákazníka, z něhož se bude provádět vyrovnání s dodavatelem. Je poněkud zvláštní, že i z novinek se občas člověk dozví něco zajímavého. Například, že Tesla zablokovala zákazníkovi třetinu baterie a za odblokování chtěla 110 tisíc. Temná strana softwarových aktualizací po internetu. Tesla po návštěvě servisu zablokovala zákazníkovi 30 kWh v baterii, protože auto bylo kdysi jako nové prodáno s menší baterií. Za možné odblokování chtěla nemalou částku. Možnost aktualizací palubního a řídícího softwaru po internetu je pro auta a jejich zákazníky často velmi užitečná, jenže připojení aut k internetu, které aktualizace umožňuje, má také odvrácnou stránku, nad vaším autem může mít kontrolu někdo jiný. Nemáme teď na mysli hekerské útoky, i když ani na ty nelze zapomínat. Tentokrát se do role padoucha postavila automobilka Tesla, když jednomu z majitelů modelu S po návštěvě servisu oznámila, že našla u jeho auta další problém a pošle mu po internetu opravu. Onou opravou však bylo softwarové uzamčení třetiny baterie, takže místo 90 kWh měl majitel na jednou k dispozici jen 60. Znamená to mimo jiné snížení dojezdu na jedno nabití o zhruba 130 km. Důvod? Zákazník koupil konkrétní model S jako ojetý vůz. Vůz je z roku 2013 a když si dostal v rámci záruční opravy místo 60 kWh baterie větší 90 kWh. Sama Tesla tedy z modelu S60 vytvořila model S90. Od té doby autopárka změnilo majitele jako verze 90 a nikde nebyl problém až dosud. Zákazník s takovou opravou samozřejmě nesouhlasil a požadoval uvedení do původního stavu, což mu automobilka nabídla, ovšem za 4,5 tisíce dolarů, tedy asi za 110 tisíc korun. Protože se mu Teslu nepodařilo přesvědčit nebo nedařilo přesvědčit, že mu má vrátit 90 kWh kapacitu, když s ní auto koupil, kontaktoval majitel Jasona Hagese, známého hekera aut značky Tesla. Ten ale nedokázal pomoci, aniž by vůz kompletně odstřihl od automobilky či riskoval rozbití nějaké jiné funkce. Také zveřejnil problém na Twitteru v několika dílném vláknu, kterému se dostalo obrovského ohlasu. Nechtěl tím ovšem říct, že Tesla dělá něco nekalého, podle jeho názoru prostě jen udělala kdysi chybu že nefunkční 60 kWh baterii nahradila 90 kWh a nechala ji odemčenou na plnou kapacitu. Bývalo totiž běžné, že Tesly měly fyzicky jednu baterii, ale podle toho, za jakou verzi zákazník zaplatil, byla kapacita softwarově omezená či nikoliv. A pokud firma v záruce měnila baterii z 60 na 90 kWh, Protože menší baterie už nebyla ve výrobě, měla třetinu zamknout rovnou, nikoli v po několika letech a několika změnách majitele. Velký ohlas na Twitteru každopádně zajistil, že do druhého dne od zveřejnění prvního tweetu dostal zákazník plných 90 kWh zpátky. A další den Hages napsal, že stejný problém zmizel i u jednoho z jeho dalších zákazníků. Inu není nad to mít kontrolu nad tím obyčejným plepsem. A počkejte, až vám zamknou baterie v elektrokoloběžkách. A jdeme dál. CZ24 News otiskli článek z Watchnet News autora Lance Johnsona. Globalisté chtějí sledovat vaši individuální uhlíkovou stopu Kvůli úplné kontrole nad vaším cestováním, jídlem a spotřebou zboží. Součástí implementace nového bankovního softwaru pro centrální světovou digitální měnu je rozdělení všech obyvatel planety do jakýchsi sociálních kast, ke kterému patří také zavedení systému sociálních kreditů a vypočítávání individuální uhlíkové stopy. Světové ekonomické fórum se letos opět sešlo ve švýcarském Davosu, aby zde diskutovalo o budoucnosti ovládání lidstva. Michael Evans, prezident skupiny Alibaba, hovořil o jejich vývoji individuálního sledování uhlíkové stopy. Prostřednictvím technologie vyvíjíme schopnost spotřebitelů měřit svou vlastní uhlíkovou stopu. Co to znamená? kam cestují, jak cestují, co jedí, co konzumují na nástupišti, individuální sledování uhlíkové stopy. Těšme se, ještě to sice nemáme úplně v provozu, ale je to něco, na čem pracujeme. Tato technologie sledování uhlíkové stopy z Číny je navržena tak, aby sledovala a kontrolovala cestování každého člověka a jeho spotřebu jídla, Energie a dalšího zboží. K dosažení těchto cílů sledování a kontroly by světová elita musela buď použít injekční nebo implantabilní sledovací technologii, nebo úplně resetovat globální ekonomiku pomocí centrální digitální měny, která kromě jiného dokáže sledovat a omezovat nákupy a cestovní schopnosti každého jednotlivce. Tato sledovací technologie by mohla být upravena do vozidel, aby tak omezila soukromé cestování a narušila tím jejich autonomii a svobodu. Jednotlivci již byli politicky připravováni na to tuto technologii přijmout, protože již nyní, a to zcela dobrovolně, používají různé aplikace a zařízení, která sledují a zaznamenávají každý jejich pohyb, nákup a chování. Za novou technologií stojí Alibaba Group. Tato čínská megakorporace ale působí převážně v kultuře, která vůbec nerespektuje lidská práva. Společnost zde má velký ekonomický vliv a byla by schopna tyto sledovací systémy snadno implementovat. Společnost Alibaba by tak mohla poměrně snadno přesvědčit korporace po celém světě aby aplikovali tuto jejich technologii sledování uhlíkové stopy a zahambili tak ty společnosti, které se nepovažují za popírače změny klimatu. Nyní, když se jednotlivci vzdali své tělesné suverenity, aby se maskovali a očkovali, nebylo by již tak těžké nařídit tento druh technologie klasicky pro jakési společenské vyšší dobro mnoho lidí snadno přistoupí na uhlíkové mandáty, aby dali najevo, že se navzájem zachraňují a že společně zachraňují planetu. To vše je součástí většího schématu implementace skóre sociálního kreditu, který byl také zaveden právě v Číně. Lidé tak budou pod tlakem, aby se pomalu vzdali své víry v Boha a vložili svou důvěru v globální vládu aby jednotlivci měli vysoké sociální kreditní skóre a byli tak všeobecně přijatelní ve společnosti, budou přemlouváni, aby se chovali a věřili tomu, co si přejí jejich páni. Platformy sociálních médií již byly od základu navrženy tak, aby postupně připravili lidi na to, aby vyhověli tomuto systému společenského kreditu a kontroly. Uhlíková stopa je pouze jedním z těch hlavních aspektů tohoto promyšleného totalitního systému úplné kontroly nad celou populací. Tato technologie půjde snadno ruku v ruce s budoucími pandémiemi a omezeními na změnu klimatu. Světové ekonomické fórum tedy WEF dříve chválila blokády v letech 2020 a 2021 jako velice přínosné pro klima. V příspěvcích na sociálních sítích VEF inzeroval uzamčení jako klidně se zlepšující města po celém světě. Mnoho členů VEF podporovalo sledování kontaktů za účelem nezákonného zadržování a zamykání lidí v jejich domovech po dobu dvou týdnů a vícekrát pod rouškou dodržování karantény nařízené veřejným zdravím. Ti samí alarmisté z VEF pokrytecky přednášejí světové populaci o jejich uhlíkové stopě těsně před tím, než oni sami vzlétnou ve svých soukromých tryskáčích, které ovšem při jednom jediném letu vychrlí více uhlíkových emisí, než kolik jich průměrný člověk vyprodukuje za jeden rok. VEF také velmi podpořilo blokování nebo označování malých podniků nálepkou nepodstatné. Byly to právě tyto totalitní akce, které rychle upevnili korporátní a vládní kontrolu nad obyvatelstvem, zrušili vlastnická práva a nechali jednotlivce a podniky závislé na další vládní podpoře. Jak neslavně řekl zakladatel VEF Klaus Schwab, v budoucnu nebudete vlastnit nic a budete šťastní. Šváb a zbytek elity Světového ekonomického fóra čerpají své potěšení z manipulace a ovládání lidí a z toho, že s námi všemi zacházejí jako s postradatelnými blbci v jejich centrálně plánovaném světě. A teď něco o tom, jak z nás dělají blbce. Zvědavec Caitlin Johnston nejfalešnější a nejintenzivnější PR válka všech dob. Prezident a první dáma Ukrajiny pozovali na romantickém focení pro časopis Vogue, ve kterém prezident Volodymyr Zelenský básní o lásce ke své milované ženě. Tuším, co si asi teď říkáte – jak si Zelenský může udělat čas na focení pro Vouk uprostřed svého nabitého programu PR vystoupení pro jiné významné západní instituce. Vždyť je to konec konců ten samý Volodymyr Zelenský, který má tolik práce s natáčením videí pro ceny Grammy, filmový festival v Cannes, Světové ekonomické fórum, a pravděpodobně také pro setkání Bilderberg a se schůzkami s celebritami, jako jsou Ben Stiller, Sean Penn a Bono and The Edge z YouTube. Je to tak nabitá PR šňůra, jak jen může být, aniž by diskutoval o strategickém významu dalekonosného dělostřelectva s Elmem v Sezamové ulici. Jo, a tady není na Ukrajině nějaká válka, nebo co? Člověk by si myslel, že tím bude asi taky trochu zaneprázdněný. Říkejte mi, že jsem blázen, ale začínám mít podezření, že by mohlo jít o koordinovanou snahu zmanipulovat způsob, jakým přemýšlíme o válce na Ukrajině. Dokonce bych šla tak daleko, že bych řekla, že je to nejagresivněji řízená válka, jakou jsme kdy zažili. Od únorové invaze Ruska na Ukrajinu jsme nejen bombardováni masovou mediální propagandou, jakou jsme ještě nikdy neviděli, zatímco mediální prostor je čištěn od ruských médií, ale jsme také svědky nového mediálního prvku, kterým je bezprecedentní množství online cenzury, propagandy podporované algoritmy a trollingu na sociálních sítích. Doslova nikdy jsme tedy neviděli tolik celkového úsilí vynaloženého na manipulaci s tím, jak veřejnost smýšlí o válce, což dává smysl vzhledem k tomu, že se jedná o hluboce nebezpečnou zástupnou válku, která obyčejným lidem v žádném případě nepřináší prospěch. Dovedete si představit, že by si lidé mohli myslet své o ekonomické válce své vlády proti Rusku která je finančně poškozuje a tlačí miliony lidí k hladomoru s plným vědomím a souhlasem americké vlády? Nebo kdyby američanům bylo dovoleno přemýšlet, zda by miliardy, které do tohoto zástupného konfliktu sypou, nemohly být lépe vynaloženy doma? Nebo kdyby lidé začali protestovat proti zbytečnému konfliktu za účelem geostrategické nadvlády, která ohrožuje jejich životy a životy všech, které znají rizikem jaderného zničení. To si nemůžeme dovolit. Je rozdíl jako den a noc mezi tím, když chcete lidem říct o něčem pravdu, a tím, když chcete manipulovat s jejich vnímáním něčeho. V některých případech lze pravdivá fakta použít k ovlivnění vnímání lidí tím či oným způsobem, ale pokud je vaším záměrem spíše manipulace s vnímáním než říkat pravdu, budete nutně nuceni spoléhat na lži, polopravdy, překrucování a lži s opomenutí všude tam, kde pravda tomuto záměru neslouží. Kdyby nám o této válce říkali pravdu, necenzurovali by ruská média – necenzurovali by online hlasy, které nesouhlasí s oficiálním vyprávěním o Ukrajině. Nepřetržitě by nám do obliče nevtloukali masové mediální řízení vnímání a určitě by nedávali ukrajinskou hlavní celebritu na obálku časopisu Vogue. Manipulují s námi a klamou nás. A jsme manipulováni a klamáni, protože naše vlastní jasné vnímání by bylo v rozporu se zájmy impéria. Lžou nám, protože zájmy lidí a zájmy impéria jsou jako obvykle v příkrém rozporu. A na závěr si dáme něco podobného nebo z podobného soudku, ovšem tentokrát z českých zdrojů. I nadhled life. Protiruská propaganda jede dál. Vytváření protiruských nálad jede na plné obrátky. Je to česká specialita nebo jde o celosvětový pokus zbudit nenávist vůči Ruské federaci? Vzhledem k tomu, že k sankcím vůči Moskvě se připojil pouze tzv. západ, což je něco kolem pětiny světa, musíme konstatovat, že snaha očerňovat Rusko je především lokální záležitost Evropské unie, která se přidala k Severní Americe a Austrálii, a připočítat můžeme ještě bývalou sovětskou Gruzii a tím to pomalu končí. Nejaktivnějšími jsou mimo Spojených států a Kanady pobaltské republiky, Česká republika, Slovensko a Polsko. I díky tomu figurujeme na soupisu zemí, které Moskva označila za nepřátelské, byť velká část našich spoluobčanů se distancuje od chování vlády a velké části našich médií. V mnozích Češích a Moravanech zůstala určitá zášť vnímaná vůči Sovětům díky roku 1968 a pozdějším usazením u nás. Menší rozlišovací schopnost poté zavinila to, že si tito lidé neuvědomují, že v tehdejších invazních jednotkách, povolaných zvacím dopisem soudruhu Bilaka a Spol, byla dost možná řada Ukrajinců, Estonců, Lotyšů, Litevců, Gruzinců a dalších zástupců jiných národů, než jsou Rusové. Přesto se nenávist válečných štváčů a lidí prezentujících se momentálně ukrajinskou vlajkou obrací pouze na Rusy. Pravdou je také, že samotní. Ukrajinci tíhnou k nacizmu dlouhodobě a prosulí banderovci mají svých následníků v jednotkách azovského praporu a pravého sektoru velkou většinu. Abychom byli ještě více realističtí, osvobození od německých fašistů za druhé světové války přišlo od rudé armády složené podobně multikulturně jako v roce 1968, jen k ní logicky chyběli partneři z někdejších pozdějších socialistických zemí. Rok 1968 tak byl více mezinárodní a vystřídala se u nás většina států Varšavské smlouvy. Pravdou je, že tu zůstala už jen sovětská armáda a její jednotky. Po roce 1989 se však stáhnula, na čemž si zásluhy dělá Michal Kocáb. K stažení by došlo i bez něj. Neboť bylo součástí dohod a následkem později nesplněných slibů západu sovětskému prezidentu Gorbačovovi. Což se stalo základem pro rozšiřující NATO k ruským hranicím a později i k snaze Američanů a západu podmanit si Ukrajinu. Dokážeme pochopit jistý druh hrdosti a nenávisti k Rusům u lidí, kteří měli po roce 1968 problémy s dopady vojenské invaze. Nezapomínáme na radost, kterou probudilo každé naše vítězství nad sovětskou zbornou. Pamatujeme si propagandu vedenou KSČ, českou televizí, máme uloženy v paměti důsledky těsné spolupráce, v uvozovkách spolupráce STB s vládnoucí stranou, a závislost rozhodování tehdejších politiků na Moskvě. Za komunistů se nějak žilo, a když se vrátíme do minulosti, Něco se dalo brát pozitivně, něco negativně, ale plno lidí na tu dobu dokáže vzpomínat s úsměvem a sentimentem. Jiné irituje existence pioníru, SSM, různé politické tlaky v tehdejší době, nicméně po komunistech zůstala země v lepším stavu než po vládě ODS, ČSSD a dalších pozdějších devastátorů. současné vládě už nezbylo téměř nic českého, což Pekarové Adamové nebrání v tom pokusit se prodat budvar a zaplatit tím část útraty za svou ukrajinskou solidaritu. Přesto je třeba připomenout lidem s ukrajinskými vlajkami, že to byly především rusové, kdo zahnal německé nacisty zpět do Německa a momentálně likviduje ty ukrajinské. Rapor nenávisti u nás drží především část politické, proliberální a žitolezecké garnitury z ODS, TOP 09, Pirátů, KDU ČSL a STAN a neignorujme ani většinu ANO a ČSSD, byť o současné existenci si u nás tak mocné strany teď moc lidí neví. Přidejme média z části vlastněné zahraničními subjekty, či ovládané pozhavlovskou klikou, a nemůžeme se divit tomu, co se u nás děje. No a třešinkou na pomyslném dortu je seznam údajně již spadající do portfolia George Soroshe, o čemž se mluví déle, ale nikdo se k tomu veřejně nevyjádřil. A peckou této třešinky je velký šílenec Pavel Schaffer z Forum 24. Úroveň našich mediálních štváčů vyjadřují pořady vedené přepláceným milionářem Moravcem, Norou Friedrichovou a dalšími experty schopnými za grešly odmoderovat cokoliv. Jejich průhledná manipulace s informacemi je poté často důvodem až k zasmání. Seznam přinese informaci o kastraci ukrajinského vojáka Rusem jako důkaz agresivity nepřítele. Jak si to lze vysvětlit? Co když dotyčný Ukrajinec předtím znásilnil nějaké ženy či děti a byl za to na místě potrestán přesně tak, jak by to mělo být správné? Víme, byl-li ten, kdo údajně konal násilí skutečně Rus? A opravdu by se to vše dostalo jen tak na internet? Ostatně neviděli jsme také, jak se chovali Ukrajinci k zadrženým ruským vojákům? Nebo dění kolem turbín Nord Streamu 1? Rusové svůj plyn do Evropy dodávají dále, přestože trh otevřeli v Asii a Evropa by jim díky nepřátelskému chování většiny mohla být ukradená. Navíc Nord Stream 2 je většinou hotov a jeho nevyužití je důsledkem německo-americké protiruské dohody. Jednička se musí udržovat v chodu a údržbu turbín dělají západní firmy. To díky sankcím dělají liknavě, a Západ pak vytváří dojem, že Rusové dodávají málo plynu. Kde je realita? Média a politici typu Fialy v tom mají jasno, za všechno může Putin. A u nás ještě Babiš. Realitou je, že si Západ sám sobě podřízl větev a při pádu na zem ještě vykřikuje, co si o své výsadě na příjemný let. Ne, Rusové nemusí nic. Nebudou nikoho přemlouvat, aby opravil turbíny, Dodal je včas a napomohl tak zásobení plynem. Rusům zima nebude, své továrny nezastaví a jsou zvyklí se obejít bez McDonaldů, Škodovek a prodejních řetězců typu Ikea. Západ bez ruského plynu ne. Přesto je třeba říci ještě jedno. Momentálně z Francie můžeme konstatovat, že tady žádná podpora Ukrajiny vidět není, ale naštvání ze stoupajících cen všeho ano. Stejné je to v Německu, Švýcarsku. Žádná ukrajinská vlajka, lidé žijí své životy nejako u nás, kde díky médiím a vládě je prioritou Ukrajina. Začněme užívat mozek. Tím je třeba začít. No prosím, a jsme dnes na konci, takže mi nezbývá než říct to, co obvykle na konci říkám. Ovšem, než tak učiním, tak si dovolím poznamenat, že nakonec pustím písničku, při které mi vždy vytane na mysli obraz našich vládních činitelů. Od mikrofonu monitoru studia Kali svobodného rádia se s vámi pro dnešek loučí Ivan Votava a zítra ve stejný čas, jako má monitor. Ovšem, dáli Bůh a Cenzor. Zase, nashledanou.